opravdu dneska jenom jednu vložku. Další, co si připravili pro nás, je modletický mužský sbor pivecký, tak bych je poprosil, aby se připravili a předvedli nám, co mají připravit. Takže hoši, žádná dáme. I naše písničky jsou jako perličky na šňůrce navlečené. Tolik je krásy v nich a je to velký hřích, že jsou tak opuštěné. Ta naše písnička česká, ta je tak hezká, tak jako na louce kytička, vyrostla ta naše písnička. Až se ta písnička ztratí, pak už nic nebude mít. Jestli nám zahyne, všechno s ní pomine, potom už nebudem žít. Zpívejte, lidičky, ty naše písničky, z Moravy, Slovenska, z Čech. Ta naše písnička je sice prostička, ale je nejhezčí z všech. Ta naše písnička česká, ta je tak hezká, tak jako na louce kytička, vyrostla ta naše písnička. Až se ta písnička ztratí, pak už nic nebudem mít. Jestli nám zahyne, všechno s ní pomine, potom už nebudem žít. Dobrý den, děkujeme za hojnou účast. Odpusťte nám trošku tu počáteční trému. Ta druhá a poslední písnička už bude určitě hezčí. My jsme teď do toho spadli tak nějak narychlo, takže na Vánoce to bude vybroušený, ale hlavně všichni přijďte. No, teď čekáme na CS kapely, na uše tady asi. Takže vám zaspíváme ještě jednu, jestli teda to vydržíte s námi. Takže kluci, a do toho. Přehoďte si papír. Jo. Jo. A zvuk. To vytáhli ze zdi, ne? Je to tam.
Tak se není pohodě, že byste nám pomohli, když ta harmonika. Řežánky teď budou. Jo. Jo. Já tam ty. Lepší než tady stát,